trochu netradičně, je to tak, tady je Pepa, já jsem Tomáš, Pepa, Tomáš. My dva bychom vás chtěli pozvat tuhle neděli 15. června na 23. ročník Krušnoman Cross Triathlon Most, který se uskuteční na Matildě, kde se i poplave, kolo se pojede tady okolo Pepy, tamhle přede mnou je Jezevec, tamhle za mnou, možná to víte, je Liška, Bystrouška, okolo nich pojedete, nezdá se vám to, v jednom stoupání vás budou dohlížet a potom běh, no ten už bude na šeráku, určitě běh se vám bude líbit, protože bude veselý, hravý a skočný a my vás potom uvítáme medailí v cíli. Takže si to shrňme, přátelé, neděle 15. června, těšíme se na vás a šťastnou cestu k nám. Mějte krásný slunečný den a doufám, že nám ten slunečný den i v neděli vydrží. Šťastnou cestu.